V listopadu přijeli do Kralup hosté z Běloruska. Návštěva se uskutečnila na pozvání Svazu měst a obcí České republiky. A co bylo cílem jejich návštěvy? Jednalo se o lidi z různých lokalit Běloruska, kteří jsou politicky aktivní a snaží se získat co nejvíce zkušeností v oblasti demokratického rozvoje. Česká republika totiž podporuje rozvoj demokracie v Bělorusku, situace tam je v politické sféře v mnohem podobna našemu systému v době před sametovou revolucí. Na předávání zkušeností a podpoře Bělorusku je založen projekt s názvem Transformační spolupráce, který je jedním z programů Ministerstva zahraničních věcí České republiky. Skupinu Bělorusů přivítali kralupští představitelé v prostorách radnice. Starosta Petr Holeček zahájil dopolední setkání s hosty představením města s promítanou projekcí. Poté měli hosté z Běloruska možnost zeptat se na vše, co je zajímalo. Například, jaká je nezaměstnanost v Kralupech a zda se změnila po vstupu do Evropské unie. Zda probíhá kontrola životního prostředí ve městě, jaký je dlouhodobý plán rozvoje města a jiné. Společně s Bělorusy přijela do Kralup zástupkyně Svazu měst a obcí České republiky Gabriela Hermanová, kterou jsme poprosili o krátký rozhovor. Tato návštěva se koná v rámci projektu na podporu demokracie v Bělorusku. Ten projekt vlastně organizuje Svaz měst a obcí. A hlavním cílem této návštěvy je ukázat našim běloruským kolegům fungování demokratické místní samosprávy. Předat jim zkušenosti s transformací od totalitního režimu k demokracii, což vlastně Česká republika, která tímto prošla v posledních 16 letech, může velmi dobře ukázat. Skupina včera navštívila město Soběslav a zítra ještě navštíví město Chomutov. Jinak v rámci programu měli možnost setkat se se zástupci ministerstva vnitra, ministerstva pro místní rozvoj, byli také na Středočeském kraji, takže dostanou jako takový velmi dobrý přehled o fungování veřejné správy v České republice na všech úrovních. Po schůzce na radnici se skupina zahraničních hostů společně s představiteli města vydala na prohlídku Kralup nad Vltavou. Věříme, že předané zkušenosti budou zástupcům z Běloruska k užitku a přejeme jim rychlý postup k vysněné demokracii.